Srdečně vás zdravím ve firmě ZF Staňkov SRO. Jmenuji se Štefan Vázner a jsem za tento závod zodpovědný. Firma patří do ZF koncernu, který má 240 poboček po celém světě. Jedna z nich se nachází právě zde ve Staňkově. Vyrábíme nápravy pro stavební a zemědělské stroje a převodovky do elektrických vysokozdvižných vozíků. Dobrý den, jmenuji se Petra Bočková a pracuji v ZF Staňkov jako personální vedoucí. V naší firmě zaměstnáváme nyní 200 zaměstnanců ze širokého okolí. V současné době spolupracujeme s několika výukovými zařízeními. Zavedli jsme stipendijní programy pro studenty. Po skončení studia nabídneme uplatnění na trhu práce. Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Utišil. V této firmě pracuji 6. rokem. Na pozici mistra jsem se vypracoval z obyčejného pracovního dělníka na montážní lince. Čau, jmenuji se Dominik Gabriel, v té firmě ZF pracuji 2,5 roku, pracuji tady rád, protože je tady dobrý kolektiv. Ahoj, jmenuji se Jarda Rejtár, ve společnosti ZF pracuji už přes 3 roky, pracuji tady společně se svojí sestrou a na této práci se mi líbí, že tady pracuji se spoustou moderní technologie. Dobrý den, jmenuji se Milan Hitler. Ve firmě ZF pracuji již 4 roky. 2 roky zastávám pozici mistra a na této pozici mě baví práce s lidma a řízení pracovních procesů. Ahoj, jmenuji se Jan Penka. Ve firmě ZF pracuji 6. rokem. Ke své práci využívám nejmodernější technologie. Ahoj, jmenuji se Jakub Tengler, pracuji tady téměř 4 roky, práce se mi líbí, ale je to velmi dobrý kolektiv.